Dobrý den, vítejte na AV -Many. Dnes tady máme televizor Samsung UE46 F8000ST, tedy ten nejvyšší model a ukážeme si na něm novinky v oblasti Smart TV a stejně tak jako klasické ovládání. Smart TV letošní rok je u Samsungu takové přehlednější. Na té základní stránce máte aplikace, takto uspůsobené v přehledně, nemáte tady žádné rámečky, zbytečné doplňky a tak. Zkrátka čistě a jen aplikace. Přesuneme se dál na takzvaný můj obsah, což znamená, že tady máte fotky na síti nebo na lokálních discích, nahrané televizní programy a podobně. A v tom základním okně jsou velké ikonky toho, co jste naposledy pouštili. Takže já jsem pouštěl film z USBčka, takže tak toho jednoduše a rychle můžu opět spustit. Teď se ještě můžeme podívat, jakým způsobem se tady přehrávají například titulky. Ten televizor má podporu pro přehrávání videa. Při nastavení vhodné kódové stránky tak Jede, je tady jenom slubený zvuk, abychom se slyšeli. Nemusíte mít obavu, že by ten zvuk nejel. Můžeme si ukázat tyto procházení, jakým způsobem funguje, pokud budeme procházet disky. Tak to se krásně rozbalí nabídka v síti i v lokálním umístění. Takže si vyberu USB disk, ukázky, No a tady to nejvyšší Samsung Demo nejnáročnější, tak to se nám odmítne přehrát, ačkoliv je to tedy nejvyšší model Samsungu, tak Samsung Demo zkrátka nejede, ale z pohledu těch dalších formátů je to velmi rozumně nastavené. Vrátíme se zpátky takto do Smart Hubu a na další stránce už jsou moje sítě, kde máte jednak odkazy z YouTube, stejně tak máte i vazbu na Skype a podobně. Tady jsou ty síťové služby, tak toto potom funguje. Tak to tady vypadá nová Smart TV aplikace. Mám tady aktuálně vypnuté ovládání hlasem a pohybem, to jsme si ukazovali v minulém videu, zejména protože kdybych řekl Smart TV, tak by se Televizor zapl do naslouchacího režimu, takže kvůli tomu a stejně tak, aby náhodou nějaký pohyb, který tady dělám dálkovým ovládáním, nezareagoval jako pohyb pro ovládání. Pojďme se ale podívat zpátky do normální televize, takže tady si můžu najet na televizor. A stiskem tlačítka menu se dostávám do nastavení, které je už klasické. To už Samsung používá standardně. Můžeme to jenom tady trošku projet. Díky tomu, že je tady šest tunerů, tak můžete používat i Picture in Picture. Například. Tak to si zapneme. A teď ještě je taková zajímavost, že když vyjedu a budu přepínat kanály, tak můžu šipkou přejít na druhý a přepínat kanály i v tom druhém okně. Takže takto si to jednoduše můžu použít. Já si ten picture pikčen, picture jenom že přejdu do SmartHubu. No, můžeme se podívat ještě dál. Nastavení zvuku, vysílání. Díky tomu, že tady satelit, tak máte k dispozici opravdu hodně tunerů. Síť, samozřejmě vystavená bezdrátová síť s podporou AllShare pro zařízení od, od Samsungu. No a potom tady máme právě nastavení pro smart, kde je rozpoznávání hlasu a ovládání pohyby. Specialitou je režim sport, což znamená, že se nastaví celá televize tak, aby se pracovalo ve spolupráci tady se social TV, kde můžete si doplňovat na Facebook, Twitter a Skype přímo komunikovat. A stejně tak se upraví režim obrazu pro sport. Dále tady nastavení systému, ještě se můžeme podívat na ekologická řešení, úspora energie a kočidlo mám teď vypnuté kvůli tomu, aby nám to nepumpovalo obrazem, ale samozřejmě můžete si nastavit vše, co potřebujete. Stejně tak je tady k dispozici i elektronický manuál, kdy máte k dispozici právě doporučení nastavení a vše, co potřebujete. Ještě se vrátíme do toho Smart Hubu. nakonec. Můžeme si ukázat nějaké aplikace, které tady jsou. Je tady ve standardu kamera. Tu už jsme si ukazovali. Pak je tady například Fitness, kdy v jednom okně vám běží video se cvičením a v druhém okně vysledujete sebe, jak sami cvičíte. No a pak tady už je ta klasická nabídka toho, co známe popravdě z těch ostatních televizorů tady takto vypadá nabídka Samsung Apps, tedy takový ten App Store, kde si můžete instalovat a vybírat jednotlivé aplikace. To bylo tedy takové základní stručné představení. Samozřejmě si ještě můžete přečíst v recenzi podrobné naměřené hodnoty. Můžete se podívat i na to předchozí video, kde vám ukážu, jakým způsobem se ovládá hlasem a pohybem. No a samozřejmě čtěte dále AVMany.